Všichni zamáváme. Mateřská škola Dvořákova si připravila taneční představení s názvem Zima. Vystoupení s dětmi nacvičili paní učitelky Jana Dudová a Nikola Ševčíková a taky paní asistentka Eva Beláčková, které právě teď přicházejí, aby nachystali scénu. A my je můžeme také takhle přivítat a pozdravit. No a na zákulisí už je nachystáno taky zhruba 20 dětí, nebo asi přesně 20 dětí, doufám, že jsme se dopočítali. Celkem jich ve školce je 80, ale my uvidíme pouze 20 vyvolených hříbečků, to znamená předškoláků. I tyhle ty děti mají pohybové výtvarné kroužky, ale také Mateřská škola Dvořákova školkou, kde se děti rády učí. Ovšem je jim tam i dospělí do tance, což my teďka uvidíme. Prosím, přivítejme. Za malou chvíli se tady objeví Mateřská škola Dvořákova. Přišla paní zima, na trávě i na stromech leží bílá peřina. Na oknech nám obrázky namaloval mráz, pláček dole pod domem už dobí sněhulé. Jesu zima.
když je zima venku velká, tak nám je vždycky do zpěvu. My jsme sněhuláci, místo nosu medvičku. Pojďte s námi kamarádi, zpívat tuhle písničku. Venku je mráz a zima je jak má být. Vločky z nebe se dají na tvářích a děti jsou šťastní. Stavíme sněhuláky, na sněhu si kouli potájí. Co kdybychom si na sněhuláky zahráli a mávali, do sněhu skákali. My jsme sněhuláci, máme těla ze sněhu, a když je zima venku velká, tak nám je vždycky do zpěvu. My jsme sněhuláci, místo nosu medvičku. Pojďte s námi kamarádi, zpívat tuhle písničku. My jsme sněhuláci, máme těla ze sněhu, a když je zima venku velká, tak nám je vždycky do zpěvu. My jsme sněhuláci, místo nosu medvičku. Pojďte s námi kamarádi, zpívat tuhle písničku. Zimou se nám brada přese, rychle čaj jen napijte se, prázdná okna kreslí kytičky. Ruce schovat do šťouzlíku, zabroslit si na rybníku, kdy si zažili to naše babičky. Hurá, jupí, o bílé zimě pořád sníme. Hurá, jupí, čepice si nasadíme. Hurá, jupí, den do sněhu vyrazíme, sněhuláka postavíme. Zbalíme si saky, paky, sáhky, lyže, boby taky, s rodiči na hory vyjedem. Podpoříme všechny kopce, když slyšníme na sjezdovce, u krbu se všichni potom ohřejem. Hurá, jubí, o bílé zimě pořád sníme. Hurá, jubí, čepice si nasadíme. Hurá, jubí, ven do sněhu vyrazíme, sněhuláka postavíme. Ať je sníh a nebo vlád, štědrý den vždy stojí za to, cukrový dům provoní.
škola Dvořáková pod vedením paní učitele Jany Dudové, Nikol Ševčíkové a taky paní asistentky Evy Beláčkové. Ještě se můžeme vzájemně pozdravit. Ahoj! Děcka teď nemůžou, sbírají sněhové koule, ale jak je pozbírají, tak klidně ještě můžete jednou zavolat ahoj. Pojďte zamávat, děcka. Pokud vidíte maminku, tatínka, kamaráda, tak klidně mávejte. I když je třeba nevidíte, on jim to pak někdo vyřídí. Řídečci mávají svým rodičům a kamarádům. Mateřská škola Dvořákova, to je jejich domovina. Mateřská škola, kde se údajně děti rády učí, ale taky jim do zpěvu a do tance. Díky, že jste byli součástí Vánoc v Přerově 2023. Těším se na viděnou, třeba příští rok.